Vítejte u dalšího dílu Baldur's Gate. Ahoj. Minule jsme nestihli najít trpaslíka, kterého my jsme chtěli do svého týmu, tak se o to pokusíme teď. Jak se propouští tam? Slyší tady asi do těch možností někam. Tam. Nebo na ten. A tady je úprava družiny. Vyber. Vyhodil. O, hlavy hodí. Jo. As the full moon wanes and disappears, so too does our association come to an end. I pray it will one day wax again, and we should travel the lands side by side. Vrátím se do Maškelu. Tak běž zpátky. A kde? Lezli. Hele, nenechali jsme mu nějaký věci. Ups. No. Ne. Ne, jo. Jsme to nebo nic důležitýho případně. To běž. Tak někde by tady měl být. To nahrát. To je jedno, běž. Tady někde by měl mít ten trpaslý krámek, asi někde vlevo odsaď. Koupí se tady vlevo od hostince. Tady je snadný ten nějaký brat. Dokoukne. You're a queer fellow. I've done had enough of this. What you want? No. Co tam dělá? Tom Kingan. No, nikdo tu není. Dobře. I've done had enough of this. Dobře, no. Počkej, to není. To je yep. Jen. This way. Ha. Tak se nám doopravdy zlepšilo. A tu díku neber. To už se nepobere zase, no. What do you need? I've got this. Se mohli očoukat sami. I care not. This way. Tell me. I've got this. Díku neber. Hej, tak jsem jí vzala. You're a queer fella. This way. Prodáme, budu mít ten to. Tady je snadně. I'm gone. What you want? I've done had enough of this. A neberem to. Krátký meč. Nebo berem. No, ale asi ne. Ona už nemůže, ne? No nemůže, no. Ale peníze ale bere. Tak jdem ven, tady už je tady už nic na ní myslíš, jo? Yep. Tak to nebyl ten správný baráček nejspíš. This way. Zkus ještě nějaký baráček vedle. I've done had enough of this. Tady taky nějaký. Okay. Asi taky nebude. No, I care not. This way. You're a queer fellow. Do you want to tell me a story? I'm gone. Nic. Tam čeno. No, to už umíš. Chlap, přidej ty věci někomu jinému, já jsem to chtěl vybírat. Asi jo, co by to chtělo. Čekaj, co to chtělo. Inventář to nad tím. Tadyhle tak ty šípy se může zvít. Tady bude mít trošku místa. Tohle dáme. Trpajdlici. Rodice. Ten lektvar může přidat toho druhému tamhle. To jde i ty prsteny a ty blbosti. To jsme měli prodat. To tu taky nebere, ne? Ještě to bere. Inventář je plný. To máme týdne. No, dobrý. To ty boty. To jsem udělal tím nechal. To je vedlejší místnosti. Ještě jsme se vidět.
know nothing more. So leave me go. Nudný to vykrádání domů. Sice v naší situaci. Vydatný to je, vydatný. Tak zkus ještě tady loko. Nebo to možná bylo na to. To je konec. Až loko. Tak zkus nějaký z téhle baráku tady. No dobře, stáváme z téhle strany. No tady. Tak jo, a jdem dál. Ten sat je divnej. Taky moc pravidelný. Tady jsme už byli. Objedněte baráky. Tady jsme byli, tohle jsme vybírali. No, nějaký sat. Nikdy nevíš, kde bude poklad. No. To nevíš, ale jsou pravděpodobnější místa. Dá se to nějak otočit? Ne. Aha. To je docela blbý. Jak byli důležitý. To je taky prázdný, tak víme. To jsme vybrali už. Vlastně jo. I'm gone. To je velký barák. Tenhle. Tenhle dovolen tady. Já se do něj vím. I'm gone. Je stín tohle. No lidi, tamhle je trpaslík. Tady náš. I'm gone. Greetings. I am Kagan. Vítejte, jsem Kagan. Mohl bych vám pomoci? Já řídím doprovodnou službu. Najímám si strážce k ochraně, karavan na cestě s Amnu do Baldurovy brány. Právě teď hledám pár dobrých bojovníků a jsem ochoten dobře zaplatit. Dobrých bojovníků. Stává se, že jedna karavana pod mou ochranou nikdy nedorazila do Baldurovy brány a já potřebuji vědět, co se stalo. Vypadá to jako skupina silných válečníků, zvlášť netrpaslík. Nezajímalo by vás to? No samozřejmě by nás to zajímalo, ale jsme přece... Já nevím. Máme, tak peníze nabízí. Kolik? No nevím, řekni nám víc. To je dobře. V poslední době jsou čím dál větší problémy s bandity. Vždy vezmou pouze náklad a karavanu nechají jít. Měl jsem potom dost problémů s rodinou jednoho z pasažérů okradené karavany. Přece jenom je povinnost strážců karavan zajistit, aby se každý bezpečně dostal do Baldurovy brány. Normálně bych nedal na kňourání nějakého osmrkance, a jeden cestující byl syn Entara Silvershielda. O této části světa je jeho slovo zákon. Tak půjde to do toho nebo ne? Jasně, hned jak se dozvíme, kolik to bude. Platím 15 zlatých za každého a když oberete každého mrtvého banditu, vyděláte si mnohem víc. To není moc výživný. No, co se dá dělat? Vem, jo. No. Fajn. Hej, počkejte, těší mě, že si ještě najde válečník se zdravým rozumem. Mám tady úředníka, který si může postarat o obchod zatím, co jsem pryč. A je s náma. Máme jenom 9 zlata. No, bojovník. Tak to, že máme jenom 9 zlata. Má odolnost 20, což jako je dobrá věc. Poněvadž... Ale taky je na první úrovni. Na první úrovni, no, co se dá dělat. Zákonné zlo. No. Tam se nám hodí. Je v našem týmu. Tak pasličím. To umí. Sekerku, cep, kuši. Dobrý, no. Má odolnost 20, to znamená, že se sám uzdravuje. Dobrý. Tak jo, nebude muset pravděpodobně moc léčit. Brnění bylo být lepší, nemáme nějaký železný brnění pro něj. Ale co jsou tyhle boty tady? Nevím, koukni na ně. Obnošené boty. To jim můžem dát, ne? Třeba. Ať to netá v inventáři. Tuhle z toho vyhodíme no, konečně. No, to je to mrtvý pavouk. Toho musíme odníst. A nějaký boty jsme, počkej, ale nějaký boty jsme měli no, vodný boty. Zpátky. Který... To byly vony, to byly asi vony, tak radši je sundej. Radši ne, dobře. Aby si nemyslela, že používáme její boty. Ale víno to bylo, ne? Jo, to bylo ono.
Ano, můžeme se napít. No, tak ať. To bychom asi dostali odměnu za to, když ji to vypijeme. Tady máme nějaký budky. To ještě nevíme, jaký jsou. Ale je to tam teda. No, jde to tam, no. I ty náhrdelníky a prsteny by tam měly zasázet. To není. Co to je? Olek tvar. No, tak Kajganovi teda nic nedáme, má nic sekir, nemáme. Až najdeme brnění, tak ho dostane. Máme dost peněz, musíme šetřit. Hmm. A jaký je ten jeho quest? Mrkni se na quest. Entarův si, to druhý tam. Spolili jsme se Kajganem, trpaslíkem, který hledá zmizelého šlechtice. No, kde to může být? Syn Entara Silvershire. Dobrý, máme tohle trpajzlika, můžeme zkusit najít toho syna. A měli bychom se tu mrknout. Ne? Ale spíš zkus obchodovat. Je to jeho obchod, jedná se ten to. No, tam se nic nemá. Je to on. I don't wanna talk. Není moc. Není moc hovorný. Ale možná bychom se mohli mrknout. Nebe, jdeme hledat toho syna. A dobře. Good on you if you save the day. Ne? Já hraju, ne? No dobře. I've done had enough of this. Takový malej. Ještě menší než my. Tady byli dva trpaslíci. To jsou trpaslíci ty vepředu. Trpaslíci. Kam se vydáme? Kde by mohl být syn? Tak Baldurova bráda je nahoře, tak bych řekl, že bude někde na sever, ne? Tady v tom lestíku mohli. Mohli bychom se vrátit do přátelský náruče, tak je to. Tam potřebuje mít, no. Tak je na sever. Ano, sever. A prší s moknem. Ještě, že nám to nevadí. To je skartu, no. I've done had enough of this. Potřebuji někoho jiného. Není zrovna moc tvořilej. No, to víš, že je zlej. Zákoně. Zákoně, no. Tak pojďte. Pojďte. Co to tady je? No, farmář. No, s tím se zkecat nebude. Na druhou mapu. Jsem do lesí karema. I need an ale. Už mě nebaví letu zatracenou karavanu. My s ostatníma pozabíjenýma karavanama, co jsme na ně nalazili, ji najdem. Zapomeňme na to a věnujeme se něčemu jinému. To uzdal brzo. To byl jednoduchý úkol. Teda. To už mám splněno. No nevím, koukni se, jestli je to splněný. Splněné úkoly. Nic. Tak. Důležité událost. Kolik zimního vlka. To jsou úkoly nesplněný. Tak to uvoláš a jdem dál, no. Zdal to rychle. Ale zkoumej tady trochu tu mapu. Ale furt jsme nevrátili ty věci tam. No ty se musíme, tam jdeme, ne? No to je nějaká. Já jsem mrtvá, že by to bylo. Ta karavana. Pochni na ní. You're a queer fellow. To je nové, tady do karavany zemřeli brutální smrtí. Když to nejsou docela. I když to nejsou žádné důkazy, které by to potvrdily, tušíš. Že jsou to odpovědní bandy. Ale mohli nám tu něco nechat teda. Ukláněj, ukláněj, nevím, myslím, že by nás tady čekalo ještě nějaké setkání někde. Tam se asi nedá jít, nebo dá? Dá? Tak tam nevím. Tam se asi dá bránit. Tak to projdem. Svalta nás utočí. Tak jdem na něj, ne?
To celý, to bylo rychlý, to je... To je začátečnická lapa. Další karavan. A nic. Karavan je to teda dost. Někde by tady taky měl být taky ten obec, kým přijde s těma opaskama. To jsme taky dostali přátelský náruč a říkali, že je na jihu. Tam zrovna jsme. Pokud se nepletu. No, celá skupina. To je celá. Tak jdem na ně. Jsou takový trošku načetý některý. Prosím na to. Určitě aby ne. 15 zkušeností. V tom hlavní, že to je zaujímavé. V tom to hlavě. Takže ale jak to jsou krátký meče. Kdy někdo zná, že no, to služení ale používá. Možná jeden bez něj. Ale je to, je to tu. A-au. Utočí na pěmo jen. To jdem na něj. Já rozmáznu tvoje ksicht. Tvoje ksicht. Tak musí opatrně, pošli tam asi trpaslíci naší a Kaigana. Když nemáme jiný problém. Tam ty ostatní se drží trochu zádu. Na začátku, když se ten obr rozhodne utočit. Máme kouzlo. A zde ještě berserk. What do you need? Okay, tam. To, až to dál takhle utoč. Ne, to je všechno. Až to dál rychle. I've got this. No, jsi moje někam utoč. Co? Jsi moje někam utoč. No, předtím jsem měl. Se ostatní máš taky za útěl. Máme na zabět. Jak jsme na to? Ale vyhráli jsme, to je překvapení. Tak to se Bert uměl, co mají opasky. Míra opasky asi. Kiki. You've attacked? To vyhráli překvapivě. Tak kde léčko máme? Právě teď nemůžeš ukládat. Vyleč nás. My jsme tady, počkej. Jsme pravý. I moje vyleč. Nature servant awaits. Služebnice přírody čeká. To může. Sakra. Jo, to byl konec berserk, ale není dobrý. Dobrý, tak uložený to máme, máme ale... Máme splněný další quest. Ale co s tím budeme dělat, když máme skoro všichni mrtví. No tak jdem do hospody, ne? Tam si dáhneme. Nahoru, jo. Doufám, že nic nepotkám. Hlavní trpaslice je živá. Kagen by se nám měl vyléčit sám. Za nějakou dobu, no. Které Kagen bude. A-au. A sakra vlci.
No, zautoč s náma. Tell me. Gaira taky ještě. Go pester someone else. Yes, O omnipresent authority. What you want? My blade will cut you down to size. Utoč. Se všema na tom umíráme. Utočím. Yep. Dobrý. Z toho vlastně jsme vypadnou. No, nic. To byly sněžný vodci. Dobře, no. I've done had enough of this. Taky bych to pochudla mohla ta soubojová točit. Kolik jsme prošli tý za mapy? Ještě někdy se možná projdem to zbytkem, vidíme. Budem do přátelské náruče. No, Kaigan se nám cestou ozdravil. Že jo, už je to zdravý. Třeba mít taky 20 konstitucí, to je náš cíl. A to jsme trpaslík. Tak se nám to povede. Trpaslík. Tady počkej, v některém ten dobu byl ten quest, který máme dokončit. Tady zkus ten levej dům hned. Tenhle. No, myslím, že to bylo tam. Někdo jsme měli pod místy pavouky a to. Tady ten prsten, tady někdo chtěl zkus ten tady jak pohled. Tenhle. Tady už bude, že někdo měli. Tam Freda prsten, ne? No, že to nejdřív ulož, jo. To je obyvatel, tady to nebylo. Tady jedno, zkus to. Myslím, že to nebylo, tak zkus to mluvit obyvatel. I'm gone. Hello, pal. Obyvatel. Jaká pleva. Tak tady to asi nebylo, no. To možná tam dolež ještě, jak jsme šli okolo. Tady nic není. Jo. Tady. Kdybychom si to pamatovali. Takže děláme moc úkol najednou. To je ono, ne. To, ale pokud se nám zvýší reputace. No, děkuji ti, tento prsten byl dár, když jsem se postavila na vlastní nohy. Nemohla jsem snést pomyšlení, že ho má nějaký smradlavý starý hobgoblin. To jsi nevypadá dobře. A řeknu to každému, kdo my nejsme hodní. No, no, od čím by byl pyšnej, to zase jako není špatný. No jo, dobře, ale takovýhle věci už dělat příště nebudeme. Členové naší skupiny jsou dobrý, tak nemůžou být všichni zlý. No, Kaigan není. Vidíš, Kaiganovi se to nelíbí. Kagainovi. Mu říkáš celou dobu špatně. Kagain. Tam to asi bylo v hospodě, ten zbělej. Jdem do hospody. 400, ani nám to nestačilo na level, my si to rozdělili mezi sebe. Tak pak jich povýší se víc na jedno. No, co se dá dělat. You must gather your party before venturing forth. To tady bylo. Někdo nahoře byl, ne? Ale Dorn, s tím jsme nemluvili. Mluvili. S Dornem jsme mluvili. Jež nahoře. Má se to tak pamatit. Nahoru, nahoru. This way. This way. Proč je tam? Ta zlodějka. Bylo tady nebo ještě vejš, ještě vejš. Víme, jestli. I've done had enough of this. No, tamhle. I'm gone. Jo, to je pavoučí, to je pavoučí paní, vej. A stout hammer will fix most any bad. To je ženská. Až jsem tak ráda, že můj jezdit domů. Bentley je hodný člověk, ale nikdy není dobré příliš využívat prvně či laskavosti. Tady máte 120 zlatých za svou námahu.
Jenom si od vás vezmu ty boty, kdybyste měli pro mě ještě něco, přijďte zase. Ještě něco máme. Jo, máme 300 toho zkušeností, 120 zlata, no, to je dobrý. A máme toho pavouka. No. Ach, vidím, že máte největšího z těch odporných pavouků v mém domě. Když je tenhle mrtvý, ostatní určitě utečou. Jste až moc hodní na starou gnomku. Jsme fakt až moc hodní. Jako jsem já. Mnohokrát no, děkuji. Kdybyste měli pro mě ještě něco, přijďte zase. 200 zkušeností, 100 zlata, tak ještě máme podívat. Dělal jsi všechno, co jsem tě požádala. Moc krát děkuji za pomoc, drahoušku. Odměnu si zasloužil do posledního zlaťáku. No, i moje má určitě ještě radost, ještě tak. 300 zkušeností, 75 zlata. Hm. Ještě furt nemáme ten level. Koupím se, kolik potřebujeme na to. A ten další level. Hodně. Tohle 2,5 my máme. Ještě 200. To je trpaslík. To je šmar. Ten začal teď konovat. Tohle je taky na tom bledě. No, mágové potřebuje trénovat. Tvrdějš. To je špatný, no. Tohle bude dlouhý. Tak co tady mám? Ještě tady mám nějaký úkol. Ale nevybrali jsme tady nějaký skřínky. To máš jedno. Nebo já zkus vybrané, nevím. Tak teď, když už je i moje vylepšená. I'm gone. Třeba tady mají něco dobrýho. Je někde spí. Ještě dám unos potom. 10 se vždycky hodí, no. No vidíš, to je výnosný obchod. No. A chvíli budem si moc koupit ten meč. Nebo tu díku si můžu koupit teď, ale meč je asi důležitější. Zase tak dobrá není. Tak se sem vrátíme ještě někdy později. Tam bude něco dobrýho. Až budeme mít další level, tak se vrátíme. Jdem se prospat asi, nebo mrkně ještě na úkol, jestli nějaký nemáme. Jo, počkej, ale tady je furt dokola. Špatná kláveska. No, tady už jsme byli kapka. Tak jdi dolů. You're a queer fellow. A ty úkoly mrkni na úkoly, já si to vůbec nepamatuju. To jsou úkoly kožich. Ten bude někde až dál. Už tam toho nemám. Minulý kapitola ještě. Kapitola první dolema. Potíže v oblasti zlobrtulák. Ne, zlobrtulák, toho jsme zabili, ne? Ale nepopovídali jsme se no, starostou na škole, když už jsme tam byli. Tohle jsme neudělali taky. Na školu podělnou. Podle trpasnicí kněžky jménem. Toho jsme zabili. Kde je ta trpasnicí kněžka? Mšej. Někde tady by měla být. Co je tohle? Tak jak jsme s Dornem dole mluvili. To jsme udělali nebo ne? No to je. Možná si potkáme za jiných okolností. Tak kde může být ta kněžka? Podívej se, jestli tady někde nestalo. Nějak vody nebyla. No, jsme tady. Nebyla tady, jsme nebyla. Pašta, jasně. Musíme ji najít. Nebyla teda nahoře přece jenom. No měli bychom si dáchnout asi a prodat nějaký věci, ne? Tomu toho barmana. No dobře. Kouzlo už nemáme léčicí, ne? A dáme si teda... V té kouzelnici asi dejí dvě identifikační, potřebujeme identifikovat. Tady je magická střela, stejně stojí za prd. No, co? Má. To je. Počkej, tohle. No. Počkej, tam tam měla... No to přepíná automaticky, jo, mezi mágem a prýstem. Tak to jo. As good as done. Bentley. My inn is open to all who behave themselves. Prodáš Remdík, prodáš. A to
Tohle taky ne. To asi ne, to možná bude součást nějakého slunečníka. Questu. Lalit taky můžem prodat, ne? Mm. To tam má. Což taky, že prodej to, to stejně. Krátký meč. Jeden si necháme. Má někdo jiný ještě krátký mečíky. Tohle bychom si měli nechat. To musíme identifikovat. To tadyhle nefry, to je prostě. Potej, ten meč taky. Kolik už máme? 16. To si necháme. Bastardy. Dorian svitek bychom si měli nechat. Bastardy prodáme. Drahoka, dlouhý meč, ne? Nebo, no, když ho prodáme, až si koupíme ten... Díku taky. Dlouhý meč si můžeme nechat jenom jeden, ne? Když se nám rozbije, pak ten druhý. A dobré. Až prodáme, si koupíme ten lepší, tak si je tyhle prodáme. Tak má tři. Lepší, no. Tak ten taky používá dlouhý meč, palit. Promiň. No, otevři, no, dobu. Obrodej to všechno. Dva. Ještě jeden. Dobrý, má dobu. No, tohle všechno si chcem nechat, ne? Tak tvar jasnosti můžeme prodat, podle mě. Necháme si ho zatím. Dobře, no. Tako. Jdem spát. Nějaký luxusnější kuploch bychom si dneska mohli. Co on drahý? Kusy drahý. Pět, ale není tak drahý. Se akorát trochu víc zdravěji. To nevadí, ne? No, tak to ne, no. Jiná animace koupám taky. No tak platíš mají si i krp. Platíš si za to. To je všechno. Okay. Ne, že by se moc uzdravil. Teda. To máme, to jste uzdravil z těch svých dvou. Tak jednou se může zapomnět. Yes, o omnipresent authority figure. To já koukám. Nepruď. Neokřikuj mě. Co to dělá? Co tam pamatuje? Dodej na to na sebe. No ale jak to potřebuji? No dobrý. To je zdravá skoro. Tohle je zdravý nebo nemá tmy? Devět, víš, jak je to tmavý, tak to na tom není pořádně vidět. Ještě vydrží, má 9, to musí stačit. Chcem něco koupit. Asi ne. Měli bychom spíš najít tu kněžku. Možná, že byla tady v tom prvním patře, já jsem vůbec nepamatil. Musím vybrat všechny na chvíli. Do you want to tell me a story? I've done had enough of this. Vodno někde se jmenovala. Možná byla v jednom z těch pokojů tady. Projdi to. I'm gone. Tam někdo je. Někdo v tom dolní mi něco říká. I'm gone, vidím. I need an L. Obyvatel tamhle. No. Tady je něco na U. To bude ono. Ale ještě si můžeme identifikovat ty předměty. Počkej. Kdo je má? No, v vágině má. Takže máme jedny boty a jedny... Počkej, ale ty opasky. Ty opasky. Ty má, ty má. Tak to identifikujeme ty opasky, nebo... Zkus, jestli je nepozná, ale si nevím co. No, taky to identifikuji. Kouzlem. No. Pás boráni, no to po nás chtěla, co to umí. Plus 3 proti střelným zbraním. No, co to je? Ještě něco, tak identifikuj ty boty, mě zajímají ty botky. Koudlám. Tichý šepot, boty ukrytí. Hodíš bonus k tichému pohybu, bonus k ukrytí ve stínu. To je i bohem, to je zlodějka. Sice jí moc neskrýváme. Ale...
Má boty, no. Co s tím zbytkem? Tadyhle ještě příště, nějaký... no. No, ale tohle jí máme vrátit. Ne, tohle ten ještě mám, myslím. Tohle. Mm. Tak byla divný, že? Fůj, ještě, že? Ještě pořád to z tebe cítím. Jenom 10 zavrácení opasku a další 60, aby si našel co nejdřív pořádnou koupel. No, dobře. 70. No, který tě 10. Smrdíme, jo. Od toho zlobra. No, 80, to je dobrý. No. Koupel? Ale máme quest koupel. Fakt máme jít umejt, jo. Kde to máme? Tady ne. Je divný, než by to mohlo tam. Tady taky nic ne. Tak asi je to splněný, ta koupel, co? Zkus ty splněný. Tady v tom té kapitole. Dobře. Koupel máme splněnou. Koupat se nebudeme. Dobrý. Koda. Hromadná koupel, jo. V šesti lidech, no. Tak máme splněný docela dost úkolů tady v té hospodě. Máme už na ten. Tady byl, v Eregostu byl ten, ne? Tak kam se mrkneme? Máme to, tady ta kovárna byla v Eregostu asi, že jo? Asi jo. No, no, tak určitě nebyla. Tady ne. Tam jsme byli, ne? Byli jsme v chrámu moudrosti. No, tak je pošli pryč asi. Dobre, vyrazíme. Měli bychom to tady proskoumat, no, ale asi to nejde. To asi nejde. Možná, že tam byli za to, ale asi ne. Mhm. Kam vyrazíme? Okay. Vyrazíme asi dolů, asi do Beregostu, ne? Zase zpátky. Třeba si koupit ten meč. Nepotřebujeme, já ho k životu nepotřebuju teda. No, je nabit, tak se narazíme na nějakou magickou příšeru a... Tak je to špatné. A nebudeme jim s normálním mečem trefit. Tak máme ty zbylý taky, ne? No ty taky nemají magický zbraně. Nebo já nevím, no, možná, že se vyplatilo něco jiného vzít. Nebo rovnou do toho naš. No. Ten obyvatel nám to ale pěkně zaclání. To tam musí takhle hezky můžeme poskládat. Můžeme vrhnout do Beregostu, ne? Přeskočíme ten les. Noc. Kde byla ta kovárna? To nevím, co ptáš. Kovárna. Tady? Nevím. Zkus tenhle. Tady. Jo, tak asi tam, no. Třeba snad mají noci otevřené. Je to dobrý. Čekáme, až přijdou. Máme to od lata. Už bychom si 2000 skoro mohli mít. Netuším. Něco prodáme. To nevím co, ale... Tady bychom mohli někoho do otroctví. Cesta nám trvala 12 hodin. Tak kde jsou? Jdou pomalu, no. You rang? Aha. Tady jsme neudělali tohle. Ano, tak tam koupíme meč a zajdeme se. What is it this time? Nevidím tě. You rang? A to... Pracuje, nepr...
Jsou tam lidi nebo ne? This way. Nikdo tu není. Vypadá to opuštěně. Hele, to bychom krabička. To mohli zkontrolovat. Volaš to. Tam čeká. Hodíme to. Mám i můj. I know nothing more, so leave me to go. I'm gone. To je moje to má zabezpečení. To je... Kupí. To nechce. Aj tak. My to prodáme zpátky. Za jedno. No zpátky, nevím, jestli to bude prodat zpátky. Ale tam černo, proto tam má něco dobrý. Když tu někdo není. Selhalo. Špatný. To je ještě jedno. No, toto je. Magický bastard, no to nás netěší teda. Kopí, to kopí tam přihoď. Než se nepozná, že jsem to změnil. Třeba ne. To je škoda, že se nám nepovedlo tohle. Asi nemá cenu to zkoušet ještě jednou. Tak to zkus odevřít to mečem. Z toho. Give it to me straight. Don't worry about me. Spíš ne, no ale... tak ne. Tak to se dá. Měli pracovat v noci, kolik je vůbec hodin? Před půlnocí. Skoro půlnoc, tak jako zkusíme udělat to. Tenhle úkol. Jestli se to povede. Který úkol myslíš? No tady jsme. No, už to nevím. Asi velký agarik. Kterýho teda? No, nevím, zkus. Greetings, mercenaries! I am Silky! Tohle jsou jedni žoldáci, které jsi našel. Hádám, že asi jo. Vypadáte, že za 300 zlatých stojíte. Kolik vám nabídl můj malý karik, je to tak? Nenabídná víc. Koda. Nabídl jsem jim 300 zlaťáků, přesně jak jsi mi řekla. Dobrá tedy, předpokládám, že vám Garrick vysvětlil, jaké jsou vaše úkoly. Zkrátka musíte vyřídit ty darybáky, co mi přišli vyhrožovat. Byli na mne tvrdí, tak bych vám doporučovala, abyste je také nešetřili. Dělejte cokoliv, ale hlavně s nimi nemluvte. Jeden z nich je mák. Jehož mystická smola dokáže ovládnout i většinu moudrých lidí. No, to je nějaký nevím. Podezřelý. To teda jo. Zakázat nám mluvit. Ale zase 300. A tady jsou Feldepostovi lupiči. Udeř, až ti řeknu. A zdá Silke. Jsme tu, jak jsi chtěla. A máme... Neskoušej mi vyhrožovat. Nebudu tak snadná kořist, kterou by si mohl zbít. Přivedla jsem si přátelé. Myslím, že na tohle dojedem. To je nějaký podezřelý. O čem to mluvíš? My jsme tu s těmi drahokami, tak... Zmlkni. Z tohohle už se nevykroutíš. Udeř teď. Zaťpě všechny. Budem hodný. No. Víš co, 300 je 300. A navíc mají drahokami. Ale ty nám veme ona. Ty nám nezůstanou. No, to uvidíme, kdo vyhraje. Já bych je pobil všechny. Jednoznačně jsou obě strany zlí. To jsou nějaký zloději, drahokamu a tady někdo z nich je podtrhnul. Tak jdem na ně. Tak zkus. Nenechte ani jednoho přežít, tak tohle je všechno. To stopňala Silke. Bláznila se, napadla jsi nevinný lidi. Z tvého ufňukaného altruismu je mi vždycky zlé, Kariku. Zmlkni a jdi mi z cesty. Ups. Tak, jdeme jenom. Utočí na Imoje, to je špatný, ne Imoje. No, tak z ní utíkej. Ostatní mi zamotuje, že Imoje musí utíct. To je to vůbec záč. Paldies.
Delison. Quiet. You're a clear fellow. Za 15 byly. Mají drahokamy. Proti se. No jasně, drahokamy, ale tvary domky. To je výnosné, to dopomíná na 2300. Dobrá práce, za všechny vaši námahu tady máte peníze, na kterých jsme se dohodli. Snad se zase někdy setkáme. No, pověd, který mi zasnížil na mě. Patlík jde opravdu zlej. Tak hajn. Tak si promluvím s Garykem, ne? To umám všechno zkrátka. Tak, všechno co se na svým zle. Tak stejně ostatní celkem. Ještě jednou chytnou spolence na mého slova. On se k nám asi nepřidá. No jo. Zrádila. To tady asi ukončíme pro dnešek. Budeme zase pokračovat příště. Tak ahoj. Pozdár.